Opět stojím na okraji nekonečna. Co leží za cestou zahalenou v mlze? Smrt? Ne, nic tak prostého. Moje nejlepší část bude žít dál, v jizvách, které tu zanechám. Nebojím se temnoty. Odvážím se vyrazit do stínu. Věřím pouze svojí síle. Už po tisící nacházím svůj limit. A přesto se ženu dál. Každá chyba je poučení. Teď je naučím, aby se báli mě. Stanu se tím, co je potřeba. Proč? Protože můžu.